Tradičním karnevalem skončila už 51. veřejná lyžařská škola Ski klubu Dobruška. Kluci a holky mají za sebou lekce lyžování na sjezdovce pod Černychem, jen kousek od Masarykovy chaty. Letos se nám přihlásilo 148 dětí, rozdělení. Děti byly do 18 družstev a věnovalo se jim 55 vedoucích instruktorů a 12 zástupců technického personálu, kteří se nám starají o sjezdovku a o naše vlaky. Karneval je odměna nejen pro děti, ale i pro jejich rodiče, a tak se na lyžích prohání zvířátka, čarodejnice, kovbojové i rytíři. Fantazii se meze nekladou. Jsem moc rád, že jako město můžeme takovouhle akci podpořit. A dneska navíc vyšlo krásně počasí a doufám, že si to dneska děti užijou. Letošní zima je dost nevyzpytatelná. Že se v sobotu bude lyžovat, věřili ve čtvrtek jen opravdu skalní optimisté. Ta zelená sjezdovka, kterou jste viděli na našich webových kamerách, říkám, nevěřte všemu, co vidíte. Děti si celý den užili. Jako bonus zapadly po cestě domů s autobusem. A tak se jejich návrat do Brušky o 2 hodiny opozdil.